Petro, jak vy si zatím užíváte tenhle ten turnaj? Tak atmosféra je tady perfektní, zatím máme jedno vítězství ve skupině, takže radost na naší straně určitě je. Berete tohle asi především jako dobrou přípravu pro tu sezonu velkého fotbalu? Určitě, v Písku je to velice náročný, že jo, takže postupně nabíráme takové kondici, no. Vlastně se dneska vidíme poprvé, takže začínáme tímto způsobem tady. Vy máte tu sezonu se Slaví, ale letos výjimečně rozehranou, dokonce se zdá, že byste mohli bojovat se Spartou o titul. No, tak máme stejný počet bodů a teďko nám hraje do karet domácí prostředí v odvetě, takže buď nám pomůžou diváci v domácím prostředí a nevím, no, snad tentokrát vyhrajeme ten titul. Vy hrajete ve fotbalové reprezentaci. Chtěla byste si třeba zkusit reprezentovat i v plážovém fotbale? O tom jsem vůbec nepřemýšlela a zatím ani nevím. Nepřemýšlela jsem o tom, takže a žádná nabídka, takže nepřemýšlím. Vy jste vlastně hráli plážový fotbal v hale i v loňské sezóně, ale toho letního turnaje, letní ligy jste se neúčastnili, bude to v tom letošním roce jinak? Vůbec netuším, my máme různé akce, všude možně jezdíme, takže nemůžu potvrdit žádnou účast letním. Ani minule jsme nebyli, takže těžko říct. Plážový fotbal tedy vhodný doplněk přípravy a zábava pro vás. Přesně tak, tak jsme to i pojali.